Ahojte, já jsem Tonda a jsem takový tvůrce videí, krátkých videí z přírody a natáčím tyto videa na kameru fotoaparátu, ale někdy potřebuji natočit i takové širší záběry, který nechci přehazovat objektivy na kameře, a proto jsem hledal ještě nějakou jinou kameru, na kterou bych tyto záběry natáčel. Samozřejmě na trhu je spousta různých kamer. Já jsem si napřed vybral DJI Osmo Pocket 3, protože ona má výbornou stabilizaci videa, kromě jiných věcí. No ale říkal jsem si, proč vlastně kupovat další kameru, když mám iPhone 16, která má výbornou kameru. Takže jsem spíš hledal, jak to udělat s tou stabilizací, abych mohl natáčet videa i za chůze, při pohybu a tak dále. Jo, a hledal jsem teda zase u DJI, no a našel jsem vlastně jejich teď novinku, je to DJI Osmo Mobile 7P, ona existuje i 7, já jsem přemýšlel, jestli 7 nebo 7P, no a nakonec jsem vybral 7P, protože ona má některé věci navíc, tady ta 7 nemá. Takže jsem říkal, vybral jsem si gimbal Osmo Mobile 7P, je to takový šikovný zařízení, který se krásně vleze do kapsy ve složeném stavu. A proč jsem si vybral 7P místo 7, protože ona má nebo dvě věci navíc proti 7. První je, že tady tento gimbal má selfie tyč. To znamená, že vlastně můžete si vytáhnout trošku selfie tyč a natáčet i sebe nebo skupinu lidí, jo, přes selfie tyč. A druhou takovou věc, kterou má, vám ukážu za chvíli. Jo, takže tento gimbal je velice zajímavý, rozkládá se velice jednoduše, to znamená, že ho takhle jenom otevřu. Jo, on se sám automaticky zapne a je ve funkčním stavu. Na mobil, jestli je to iPhone nebo nějaký jiný Android, to je úplně jedno, jo, si přiděláte takový držáček, který je dodávaný tady tomuto gimbalu, no a velice jednoduše magneticky ho na ten gimbal nacvaknete. Vidíte, že se automaticky zasynchronizoval a nastavil se do výchozí polohy, jo, takže během pár vteřin jsou schopný začít natáčet. Další takovou věc, kterou tato 7P má, tak je přidavné zařízení, multifunkční přidavné zařízení, které má vlastně 3 takové vlastnosti, proč je používat. První věc je, že ona tady má malou kamerku, to zařízení. Jo, to znamená, že se vlastně může, ten člověk, který se natáčí, tak se může sledovat. Přicvakne se opět zase magneticky na ten držáček u toho mobilu. Jo, a teď už jsem připravený se natáčet a sledovat v jakékoliv aplikaci, kterou mobilu mám. Jo, protože DJI má přímo vlastní aplikaci, která se jmenuje DJI Mimo. Jo, tam tady toto přidavné zařízení nepotřebuji, protože DJI Mimo aplikace umí sledování sama přímo v aplikaci, ale pokud chci jinou aplikaci používat ve svém mobilu, to znamená buď klasický fotoaparát, který je součástí mobilu, anebo i třeba Blackmagic, anebo další aplikace, tak tam potom už toto zařízení potřebuji. Jo, to znamená, že pokud tady toto zařízení zaktivuji, což vám za chvíli ukážu v praktických ukázkách, tak vás to sleduje, jo, při natáčení, anebo to sleduje jiné osoby, které chcete natáčet. Ještě teď vám chci ukázat, jak používat gesta při tom, když se chcete sami natočit. Jedna
z možností je, že si postavíte ten gimbal na svou vlastní trojnožku, kterou on má vystačením ze spoda. A nebo já jsem ho teda teď postavil na vyšší trojnožku, abych se mohl natáčet. K tomuto potřebujete ten přídavný multifunkční modul, jo, protože teď budu natáčet v aplikaci fotoaparát přímo v iPhoneu a je potřeba mít tady tento modul zaktivovaný. První gesto, který používám, tak je gesto Včka. To znamená, že když ukážu Včko, jo, tak se spustí záznam. Ale zatím ještě když chodím, jo, tak mě gimbal nesleduje. Proto použiju další gesto, a to je otevřená dlaň s 5 prsty. Jo, a když použiju tuto gesto, tak vidíte, že teď, když chodím, jo, tak gimbal mě sleduje. Sleduje mě po mé cestě, jsem uprostřed záběru, protože tak jsem si to nastavil. No ale protože chci třeba být i ne ve středu záběru, ale mimo záběr, nebo ne mimo záběr, ale na kraji záběru, protože chci ukázat něco, co je za mnou, tak použiju třetí gesto a to je 2 rukama ukázat L. Jo, a když takhle ukážu L, tak se můžu překomponovat. Jo, to znamená, že přejdu do boku záznamu a ukážu znova L. A tentokrát se nastavila kompozice na boku. Jo, to znamená, že já teď začnu přecházet, jo, tak mě gimbal sleduje, ale nejsem uprostřed, ale ukazuje i to, co je za mnou. No, takže zase se můžu přestavit kompozici, jo, a pořádně gimbal sleduje a jsou v pravé části záznamu. Jo, zase gestama 2L přeruším sledování, nastavím se do jiné pozice a zase 2 prstama Lkem se nastavím a opět mě gimbal sleduje v jiné pozici na záznamu. Záznam nebo sledování zastavím opět dlaní a záznam zastavuji Včkem. Další funkcí tady tohoto přídavného modulu je propojení s telefonem a mikrofonem. DJI, nevím teda proč, ale udělal to jenom pro mikrofon DJI Mini. Jo, nefunguje to na ostatní mikrofony od DJI, ale jenom DJI Mini. Jo, takže je potřeba mít nebo si zakoupit tady tento mikrofon. No ale další věc, která je potřeba, tak je to potřeba propojit s kablíkem do telefonu. To znamená, že k tomu dodávaný káblík. Jo, je to teda kablík USB-C, USB-C. Pokud máte starší iPhone a máte tam ještě Lightning, jo, tak je potřeba si koupit zvlášť tento kablík. Tak, ještě si to musíme srovnat. On ten kablík tady trošku zavazí, co se týká gimbalu. Takže pároval jsem si mikrofon DJI Mini s tímto zařízením, přídavným zařízením od gimbalu a už můžu natáčet zvuk přímo do aplikace Mimo. Spustím záznam. Mám puštěné i sledování sám sebe, jo, takže teď natáčím přes mikrofon Mic Mini, který mám spárovaný s zařízením u gimbalu Mobile 7P. Další funkcí, kterou tento gimbal má, je kolečko, které je na boku gimbalu a slouží ke 2 věcem. První věc je přibližování a oddalování záběru. To znamená, že s tím pomaličko otáčím, tak se mi záběr přibližuje anebo oddaluje. Po stisku tlačítka se to přepne na zaostřování a teď můžu zaostřovat, jo, anebo rozostřovat obraz tak, jak chci.
No. A zaostřovat úplně někam jinam. Jo, tak jsou to dvě funkce, které toto tlačítko má. Další funkcí tohoto tlačítka je osvětlování, nebo tohoto přídavného zařízení osvětlování. To znamená, že to tlačítko na gimbalu chvíli podržím, tak se mi zapíná osvětlení a můžu si točením tlačítka regulovat intenzitu světla. Ono to teď teda asi neuvidíte, jo, protože je venku světlo, ale v přítmí by to bylo vidět, jak se mi to zosvětluje. Dalším stisknutím tohoto tlačítka, jo, můžu ještě přepnout na teplotu tohoto světla. Podržením zase tlačítka světlo vypínám. Takže snažil jsem se vám předvést tady tento gimbal s mým neumělým vysvětlováním. Takže já teda sám osobně jsem s tímto zařízením spokojený, splňuje to ty očekávání, které jsem měl. No, perfektně to stabilizuje, sleduje to, co potřebuji a navíc to má spoustu funkcí, které se dá při natáčení videa využít. Takže pokud něco takového hledáte, zkuste se na to podívat, třeba vám to bude pasovat taky. Takže se mějte a čau.